Takže čau, vítám vás u mýho prvního legendárního singleplaye z legendární hry Castle Crashers. Sliboval jsem ho už, že bude dřív, čekal jsem, že bude dřív. Škoda, no. Ale můžete být rádi, že jsme vůbec nějak, nebo někdy začali, protože já jsem takový, že můžu něco rozdělat a nedodělám. Vys Minecraft. Takže dáme si Castle Crashers. A koukneme se na ty postavičky. Hlasovali jste proto, aby, jakoby, která z těch vojáčků to bude. Pro chemika nebyl žádný, což je škoda, podle mě je to výborná postava. Pro červenýho byl jeden. Ano, je to opravdu červený, nejsem barvoslepej, ani vy nejste barvoslepý. Já jsem se omylem přeřekl, protože modrá, že oblesky jsem si to spojil. A pro něj byl jeden. No, jeden, ale alespoň ten jeden. Pro modrýho byl taky jeden, ten bohužel v komentářích není napsán, protože, no, dostal jsem ho prostě osobně. A pro oranžového byly dva v komentářích a jeden jsem dostal i osobně jako typ, takže začneme s oranžovým. Takže jdeme na to. Takový středověký rok. Ach jo. Tak tohle mě nikdy nepřestane bavit, tohleto. To je skvělý. Je. Wow. Wow, proč mám vůbec myšku? Sakra tady, vydrž tak, si dám pryč. Už se to neuvědomil? Tak. Máme penízky, zvířátka zatím nemáme. Ani je nepotřebujeme. Bojovat. Umíme, tohle nepotřebujeme, tohle nepotřebujeme, tohle nepotřebujeme. Hop. Hop, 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 pojď. Ok, tady nic není. Máme fajnou sekeru, A jdeme na příběh. To je Negerman tenkrát, to je epický. Hele, už mám střílení z luku dokonce. No. Jdle, yeah. A já si nechám tu svoji sekeru. A ona přidává, slušně. Tak, pojď. Akorát musíte být trochu schovývaví, pokud jste to už viděli, třeba u Jokera nebo u Goga, jo, teďkon Goga, že jo, jak hraje s Artixem a teďkon Flygunem, s Teragdarym a s Dochliakem, jo, jsem to řekl správně, víš, tak se omlouvám. Že jo, jak to hraju a většinou, jo, hraju tím, to je skvělý, většinou se jakoby oživějí, když umřou. Ale já, když umřu, tak prostě game over. Musím vždycky jsem musel hlavičku. Musím celou tu sekci hrát od znova, takže musím se hodně šetřit. Ježíš, jaký táhne po tom ksichtě. Musím si dávat hodně pozor na to, co dělám. Tak pojď. Jo, plameny. Kvůli tomu musím hrát za tuhletu postavu. Kvůli těm plamínku. Si to užívejte. Peníze. Ty plachy. Ty do mě budeš střílet, no, já to umím taky. Pojď. Peníze. No. Sakra. Shit. Já chci někomu seknout hlavu. Co se to dělá? Pojď. Jo! Počkej. Jo. A hop. Jo. Hop. Jo, já je rasy. OK. Tak jdeme.
jdeme do království. Zase jdeme, to jsou chudáci. Taková rostomilá hra všude krev. Tak jo. Jak už víte, někdo mám to DLCčko fialovýho týpka. Já vím, taky jste mi říkali, že by bylo dobrý, kdyby jsem hrál radši za něj, kdyby jsem si to šetřil, ale to bylo neodolatelné s ním neto. A má fakt epický kouzla, nikdy si ukážeme taky. Tak určitě si koupíme, tohle ne, koupíme si alespoň jeden, pro případ nouze. A vezmeme si teda ty šípy. A jdeme si kouknout sem. Tohle je taková... Tohle to je taková... Jakoby, já nevím, jak bych to řekl. Zbrojina? Máme tady všechny možné zbraně, které jsme našli, které si můžeme vzít. A já už tady mám nějaký... Já už tady mám vlastně zbraně z toho, co jsem našel s tím fialovým týpkem. Mám tady hodně těch zbraní. A tohle je ta jeho plus 3. A jsou to fakt epický zbraně, doporučuji. A nedohrál jsem to ani tak daleko, nechtěl jsem trochu předehrávat, mám jenom 20. level. A tohle vypadá dobře, ale je to až od 20. levelu, škoda. Máme zatím první. Tady máme tu typovinu, to jsem si koupil. Ani nevím. Jak brečí, no a vlastně ten fialový to je vlastně patron tohohle toho. Jestli si všimnete, tak on má úplně stejný rohy jako ten. Tady jsou všechny zvířátka, které jsme našli. Máme tady sovičku, a počkej, já vám je ukazovat nebudu. Tak. Ježíš, ten odpadák na ty zvířata, všimli jste si to? Epic. Já si všechno chci dělat od znova, takže tohle jsme prošli a teď jdeme do víru váš. Do víru války a máme level up. Já ani nemyslím si, že... Je, dobře. No, pusté. Jsem udělal takovou tu stejnou hovadinu jako prokletí oranžových rytířů. Pojď. Jdeme. Ty budeš šťastný. Pojď na fakt. Jo, to je dobrý. Shit. Wow, docela si mě dávat, jo. Jsem čekal, že jsi mě... Tamhle je pytel peněz, já ho nemůžu vzít. Sakra. Wow, tady jich je dost. Pojďte mi někdo pomoct. I need help. Pojď. Nevím, proč si furt přepínám. Ale třešnička. Ne. Víkend to už. Co tam bylo? Wow. Jo, to je tohleto. To mám, tak nic. To stejně vypadá ho žere. Konibol! Tady žere další. Je dobře, já musím hlavně. Ne, nežer ho. Prosím, fuj! Se nedělám, sedni. Lahni. Umři, jo. Hodný, ale. Jdeme.
umři. Tyš. Tu já už musím. S životama to mám fakt úžasný, no. Tak ale na to, že jsem na to sám a oni na to byli 4 a asi 10krát umřeli, tak to je docela... tak to je docela dobré. Počkej. Tady můžu. Počkej, tady můžu. A bum. To se dělá. It's nice, very nice. Tak jdeme. Bože, já ti věřím. Ty to zvládneš. Počkej. Třeba, že bys mi pomohl? Kaž si na něj, ten už je mrtvej. Pojď mi pomoct. Ne, ty to zvládneš. Já ti věřím. You are dead now. Počkej, salto. Bitches. Si myslíš, že když máš velký dělat, tak jsi Big Boss, jo? Tak to si nemyslím. A není to lehčí, oni kdyby do toho flákali furt, si teď říkáte, to je lehčí, protože si to dává, jo? Ale podle mě to lehčí není, teď oni do toho skoro vůbec nemlátili, oni furt předtím zdrhali. Musíte do toho mlátit furt, jinak prostě umřete. Přitom tenhle bossík, tenhle bossík, ten je úplně epic easy. Pojď. Jo, ne. Pojď. Dead man, yeah. No money? Jo? No tak, aspoň... ani ten diamant. Shit. Wow. Se drží. Taková šikana. Pojď. You are in Hop. Chicken style. Wow, trošičku. Peníze. A další. 50 peníz. Epic. Speed. Já říkal potichu. Nepomáháš mi. Pojď. Jo? Ne, on se probudil. To můžeš ty. Můžu. Ale dobře. Počkat X a I. Wow. Počkej. Ne. Počkej, zůstaň. Ty se fakt dobrý, ty. Ježiš, ty postele. Třísky. Pojď. Moc třísek to nebude. Jsme na mostu. Kentauři už mě začínají very štvát, pojď. Doufám, že to nahrávám, protože to bych se jinak šitnul.
Pardon, mi máme vypnout počítač. Je, kurča. Bráno. No tak nic. Pojď sem. Zlato, pojď. Ježiši. To je tak epický. To mě nikdy nepřestane bavit. Ne. Ne. Tref se. Takhle. You are tohle. Yeah. Takhle se vyhejbají mega borci. Pojď, ne. Jo. Umře. Ne. Zlikental, sedni. Udělnej. Sedni. Sedni. Což. Zlikental. Fuj. To se nedělá. Ne, já umřu, já už to vidím, já umřu. Can I help me, please? Help me! I'm dead, man. To je špatné, tak si přidám toto. A my continue. A jdeme toho bose dát ještě jednou. Ty oči, to je tak epické. Ty na to bych mohl koukat hodiny a hodiny. Je to hubatý, mý hezký oranžový. Umři. You must die. Ježíš, proč furt mlátí těma pařounou? To nesnáším. To je takový... Zlej kentaur. Jo. Mám papu. Pojď. Ještě. No. Hodní lidi nedělají. To se nedělá na veřejnosti. Ošklivej kentaur. Sedni. Ošklivej kentaur. Pojď. Ne. Shit. Ježíš, jak skandujou, ne? To je tak epic. Ne, ošklivej kentaur. Daj kentaur. Fuj. Ne. Dohaj. Já chci banán. Mám banán. Yes, you are dead, man. Yeah. Musíme na to systematicky. Ježíš, sám na princeznu, máme tady prachy. Ne, penízek, já přišel o peníze. Tak jo, když jinak nedáte, dej mi pušu, počem. I love you, baby. Okay. Koukneme se sem. Pobřeží. Tady bude něco epického. Potřebuju tyto 3 věci proto, aby jsem se dostal na druhou stranu lodi, OK. Takže máme zlatý kompas, potřebujeme ještě zlaté kormidlo a zlatý tohle. Je dobře, ono se do toho dá bouchat. A jsou v tom papu. Počkat, třeba v tom bude něco epického. Není. Pojď ještě, jít. Jo, dobře, jak jsem dělal to salto. Počkej, rozběhni se a bum. Ne, rozběhni se a bum. Jo, takhle. Takže potřebuji ještě 2 věci pro to, aby jsme se doplavili někam daleko. Velice daleko. Ale semka nepůjdeme, to půjdeme až do dalšího dílu, ale protože to má teprve 19, teda už asi 20 minut, tak se jdem kouknout do arénky. Fight! Bitches! Schválně, jestli to přežijeme. Ano, první fight jsme přežili. Pojď.
To je docela camping, no, pojď. Tohle, shit. Hodně, je kusem. Big kočor. Počkej, tenhle tuhý. Pojď. Ok, ty to jsou tuhý, tak teďka asi půjdou 4. Shit. No. To je špatný, máme půlku života v háji. Máme nějaký elixír. Prosím, máme nějaký. Počkej, já jsem si jeden kupoval, ale ten jsem si chtěl nechat. Mám ho použít nebo nemám? Nevím, jestli by jsem to mohl dát s tím elixírem, ale myslím, že ne. Tuto arénku už jsem vyhrál samozřejmě s tím fialovým. Takže nebudu se extra snažit pro to, aby jsem to vyhrál a radši si ty prachy, co mám, budu šetřit na... A nebo já do toho ten jeden tvar dám. Možná, že mě to zabije. Doufám, že vydržíme dlouho. Very long time. Live. Pojď. A dobře. Oh shit, ne. Už to jsem jde. Tak jo, beru se. No. Ošklivý. Zlý. Fuj, Kenta, už to se nedělá. Sedni a lípu. Morku, ty držu. Pojď. No. Pojď, počkej, vyskoč. Můžeš vyskoč, ty do. Ohnivý. Chtěl jsem, pojď. Hop. Jo. Ne. Ježiš, umři. Die. No bitches. Die. Aspoň tyhle chci dát, Ježíš. Ne. Mě zabijou. I'm dead, man. Shit. Škoda. OK, takže vždycky si dáme takhle ke konci dílu nějaký special překvapení. Já doufám, že se vám ten díl líbil. A nezapomeňte dát palec nahoru, pokud se vám líbil, a pokud nemáte odběr, tak samozřejmě i odběr. Já v této tvorbě budu pokračovat, pokud mě podpoříte. Doufám, že se vám to teda líbilo, jak už jsem říkal. A pište komentáře, co mám dělat líp, nebo co se vám tam na tom videu líbilo, pokud, nebo taky možná, i když s tím moc nepočítám, co se vám taky nelíbilo. Takže já se s váma zatím rozloučím a čau.